A my už se pouštíme do toho, co asi všechny ty, kdo se zúčastňují tohoto group breaku, zajímá nejvíc, a sice do caseu Collectors verze série 2. Je tam 6 boxů v každém caseu a ty boxy jsou perfektně plněný. Samozřejmě hlavní motivací tady je první český buklet, což je Masked Guardians karta z Golmany české extraligy. Vyšel tam například i Pavel Francouz. Tak, kejsík máme rozbalen. Na těm boxíku menším my říkáme pracovně čaje. Tak a my si je necháme tady, aby byly trošku vidět. A už se do toho pouštíme. V každém tady tom boxíku je 6 balíčků. Jak sami uvidíte, to plnění je perfektní. Každý tenhle ten malý boxík stojí 990 Kč, ale můžu potvrdit, že opravdu stojí za to si ho koupit. Ostatně nebudeme vás přesvědčovat. Až to zhlídnete, přesvědčíte se sami. Takže první boxík z tohoto caseu. Vidíte, pouze 6 balíčků a já si troufnu říct, že tady bych se nebál to nazvat jako uvozovka, pouze 6 balíčků. Je tady hodně těch anniversary karet podepsaných a celkově těch podepsaných paralelek je tady hodně z té první série. Takže Adam Chlapík, Rookie Sparta, Jergl, paralelní karta Rainbow, Aleš Jergl Solomouce, takže paralelka, Jakub Petružálek, jeden z nejlepších střelců playoff, jestli ne vůbec nejlepší, na paralelní verzi Rainbow. Matěj Stříteský, loňská opora Litvínova, na verzi Glacier. Vidíte, že každý ten balíček jde hodně stvrda, hodně přitvrzuje. No a tady parádní jméno Tomáš Pavelka, vycházející hvězda Litvínova obranných řad. A je to právě ta verze Young Powers, která vyšla v první sérii, a tady to je limitace 8/20 a je to podepsaná verze, tedy signature. Takže Tomáš Pavelka, parádní jméno pro Litvínov. Martin Revaj na anniversary kartě, limitace 16/20, vycházející hvězda Sparty a řadová karta Pavel Kašpaří. Vidíte, že z prvního balíčku jsme měli pouze 2 klasické řadové karty, všechny ostatní byly podpisovky anebo paralelky. Tak, v druhém balíčku máme Martina Růžičku na obyčejní řadovce. Cetkovský už je paralelní verze Rainbow, limitace 125. To samý je Petr Šenkeřík ze Slavie. Tady už máme tu jinou verzi Team Pride a je to vlastně taková replika puku a v tomto případě Jan Vítis z Liberce. Limitace 23/65. To naživo moc pěkný karty. Jan Vítis. A je tady další kartu pro Kladno, je to Jiří Švihálek. To ta verze Canvas, limitace 5/25. A poslední karta je Petr Šenkeřík, HC Vítkovice, je to běžná řadovka. Takže opět jenom 2 řadovky. Zbalujeme třetí balíček. Začínáme opět řadovkou, David Škůrek Holomouc. Už paralelka Rainbow je Dusík z HC Komety Brno. Další Rainbow je Martin Matějček ze Zlína. A Glacier je Radim Kucharčík z Olomouce. Glacier limitace 14/25. Podepsaná karta Dominik Simon, HC Škoda Plzeň. Myslím, že velice slušný jméno. Limitace 22/49. Takže Dominik Simon. Zajímavý podpis. Tomáš Lindhardt z Třince na řadové kartě. Čtvrtý balíček přináší Kubu Fleka, je krásný jméno z Karlových Varů, Lukáš Denner, paralelka Rainbow ze 125 Liberec, Tomáš Beňovič, Slavia Praha, to samé. A jak je dobrým zvykem, tak Glacierka jako čtvrtá karta, Lukáš Vantuch, HC Montfil Hradec Králové, limitace ze 25.
Vojtěch Němec, podepsaná karta pro HC Kometa Brno. Teď slušné jméno, 27/49. A Petr Koenig na řadovce, nebo na rudý řadovce. Jako poslední karta. Tady se nám skrývá pravděpodobně nějaká ta stykovka, takže my to opět uděláme trošku napínavější. Takže Pavel Kašpařík, Boleslav. Stanislav Dýc, paralelní verze Rainbow se 125. To samý Petr Kolous, Vítkovic. Tady máme Dušana Gregora ze Slavie, Excellent Bench Workers. Limitace 108/169. Josef Hrabal z Třince na řadovce. No a tady máme parádní trefu, ale bohužel už trefu, kterou jsme dneska jednou vytáhli. Je to Vladimír Rot, Piece of the Game. Je to kousek hokejky Vladimíra Rota. Limitace 23/29. Ten, kdo má Třinec, tak dostane dvě velice podobné karty. Ale jméno velice solidní, Vladimír Rot, takže určitě dobrý artikl pro nějakou případnou výměnu. No a v posledním balíčku se nám schovává Franta Gerhardt na řadovce. Roman Málek na paralelní verzi Rainbow ze 125. To samé je Pavel Kašpařík z Plzně. Radek Dale z Varů už je ale verze z 25. To je Glacier 17/25. Aleš Jergl je nováček z Olomouce, Young Powers, opět podepsaná verze insertní karty z první série. Limitace 15/25, velice pěkná trefa. Tady máme další velice dobrou trefu, je to Martin Adamský na paralelní kartě Anniversary. Jedno z nejlepších men toho současného playoff, Martin Adamský, respektive ne tohoto, ale jako celkově playoff, limitace 8/15, takže parádní trefa pro Třinec. A jako poslední je Jaroslav Moučka, řadovka pro Pardubice. Tak, protože ten čas je dobrý, tak my si dáme ještě jeden boxík v tomhle videu. Vidíte, že ty collectors boxy jsou opravdu hodně nabitý. Takže druhý box z tohoto caseu, Juris Štals z Varů, Lukáš Vantuch, limitace ze 125, AC Mountfield Hradec Králové, Petr Kulman Liberec, opět z limitace ze 125, Petr Beránek z Mountfieldu je Glacier verze z limitace 20/25. Tady máme podepsanou kartu, opět Anniversary, Zdeněk Bahenský, má krásný podpis. Limitace 5/15, takže velice dobrá trefa pro Spartu, Ronald Knot Slavia, řadovka. Radek Zohorna, Kometa Brno, Jan Biskáček, limitace ze 125, Sparta Praha. To samé Erik Němec, opět limitace ze 125, Petr Čáslava, lídr Pardubic na Team Pride. Limitace 41/45. Canvas verze těchto výročních karet. Lukáš Klimek ze Sparty. Limitace 8/25. Vidíte, že Sparta je tady opravdu hodně nabitá. Patrik Urbanec Zlín. Dominik Boháč, Škoda Plzeň. Jan Knotek z Olomouce verze z Rainbow, Rostě Martinek taktéž, limitace ze 125, Radim Hruška Glacier verze, limitace 11/25. A máme tady další podepsanou kartu a tady bude majitel hodně potěšen, Václav Pletka, Škoda Plzeň. Podepsaná karta, výborný jméno, ale hlavně limitace 4/9, protože to je level 2 verze. Takže není to ta 49, ale naopak 9. Parádní trefa pro Plzeň, výborný jméno, Václav Pletka a Petr Chaloupka na řadovce. Tomáš Pospíšil, Mountfield Hradec Králové,
Vladimír Dravecký Rainbow Paralelka pro Třinec s limitace 125, stejně jako Radim Hruška z Varů. Jiří Řípa z HC Olomouc je limitace 4/25, takže je Glacier verze. No a máme tady další podpisovku, je to Petr Freehouf pro Manfield Hradec Králové, tentokrát verze level 1, takže limitace 11/49. Adam Polášek na řadovce. Poslední dva balíčky z tohoto boxu. Aleš Jirkl Olomouc. Jan Veselý Rainbow Paralelka pro Slávii. Limitace 125, stejně jako Radim Zahorna. Limitace Glacier, limitace 25 verze Glacier Radislav Havlík Pardubice. A tady máme další kartu pro Kladno, je to Michal Dragoun. Limitace 1/20, takže první karta ze všech těch 20. Vladimír Dravec a Třinec. No a máme tady úplně poslední balíček a myslím, že skrývá nějakou tu stykovku anebo prostě piece of the game, protože je hodně silný. A to uděláme napínavý, ani sám teď netuším, co tam je, jaký to je hráč. Takže Lukáš nahodil Pardubice. Rainbow verze Tomáš Žika. Stejně tak Míla Indrák z Plzně. A tady máme Josefa Beránka, bývalou hvězdu Slavie, dneska asistent trenéra. 111/169. Roman Málek Boleslav. No a tady máme spartianskýho Jana Piskáčka na Piece of the Game, stick verze. Limitace 39/49. Takže Jan Piskáček, další výborná karta pro HC Sparta Praha. A ještě nám tady zbyl Lukáš nahodil z Pardubic řadovka. Tak, dva boxy máme za sebou.